Čusli, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahraju Knife Hit. Myslím, že to je dobrá hra, ale ještě dneska jsem to už hrál. A jdeme teda na to. Jo, se mi to teka lagoval docela. Nevím, proč se nám to laguje. Tak. Boss. Kam, what the fuck, se nám to laguje jak pí. Kurva. Nevím, prostě na... Nechápu, proč nám to tak laguje, ale prostě to dáme. Tak. To jsem nepochopil, co bylo za bose. To jsem fakt nepochopil, co bylo za bose, what the fuck? Kurva. Tak. Zbývaly poslední dva. Kurva. Lol. Kurva. Tak. Doufám, že se nám to povede. Yes. Ne. Myslím, že se nám už daří dosa. Oh shit. Kurva. Za chvilku bude mý base. Kurva, ne.
What? Já to nechápu, jak to mám dělat, ty vole. Jsem se fakt naštval. Co? Já nechápu, jak... Někteří lidi prostě se nezastaví a prostě furt tam mačkají ty nože. No tam je furt hází ty vogoda. What? Nechápu, jak to dělají. Bum. Poslední už. Yes. Ne. Prosím, ty, proč se to musel zastavit? Proč? A sorry lidi, že tady to bude hodně prostý, protože jsem fakt naštvaný. Yes. Jdem sem a jedem sem. Tak. Jo a příště budu natáčet World of Tanks. Třeba zítra nebo možná i dneska, nevím. A pak... Možná, že natočím ještě dneska Super Mario Forever, jestli tu hru znáte teda. A už mám 2,8 levů. A prostě vám to ukážu, jak to vypadá takový. Nevím, jestli to natočím ještě dneska, ale doufám, že... To bude vydaný nejdřív úterý. Prosím. On se hrozně laguje, pomoc. Ne! Tohle to už je poslední a pak se už s váma rozloučím. Takže já se s váma loučím a čau.